Po reklamní přestávce se hlásíme opět v plné síle a v plné zbroji. Daria Hrubá, Jakub Nakládal, vaši průvodci pondělní vlnou z Brna s datem 19. dubna 2010. První polovina vlny už je spláchnutá, na tu druhou teprve najedeme. A tak by bylo dobré vás seznámit s tím, co vás v ní čeká. Než tak uděláme, tak vám připomeneme vlnařský e-mail, na který můžete psát. A ten je vlna@b-tv.cz. Varianta číslo 1, nebo můžete psát přímo na dopisní papír, ten potom dát do obálky, zalepit, dát tam známku a poslat díky naší poště k nám přímo do brněnské televize. Brněnská televize, výstaviště 1, poštovní směrovací číslo 647 00 Brno. Teda Jakube, zvládl si to skvěle. Já myslím, že pokud ti to takhle půjde celou druhou polovinu, tak se mají diváci na co těšit. No a na co kromě samozřejmě Jakuba se těšit ještě můžete, to vám prozradíme právě teď. Tak tedy zavítá mezi nás Vlady Zahradník a Milena Kubešová z chovatelské stanice urugvajského Cimarona. A já taky prozradím, že kromě nich přijde ještě jedna krasavice s exotickým jménem Jasy. Máte se na co těšit, pokud právě teď v období jara začínáte lehce posmrkávat, občas vám ukápne nějaká ta slza a nemá to na svědomí žádný hollywoodský doják, tak věřte tomu nebo ne, ale máte nějakou alergii. Jaké jsou metody léčení alergie, co všechno my, alergici, můžeme s alergiemi právě v tomto období dělat, tak to vám poradí odborník, alergolog Tomáš Rohovský, který bude naším dalším hostem v pondělní vlně. Samozřejmě právě k němu se bude vázat i následující anketa. Bude se týkat jak jinak než alergií. No a potom tady budou samozřejmě kulturní pozvánky všeho druhu. Prostě kam za kulturou. Když se řekne urugvajský Cimarron, asi se jen málo komu vybaví, o čem bude řeč. Ale až kamera přejede na naše další hosty, tak si myslím, že už bude zcela jasné, že se bude mluvit o jednom z psích plemen. Ano, a jeden urugvajský Cimarron nebo urugvajská Cimarronka, jak chcete, je tady s námi ve studiu a společně s ní i chovatelé právě tohoto druhu. Vítáme ve studiu Vladiho Zahradníka a Milenu Kubešovou. Dobrý den. Dobrý den a samozřejmě taky Fenku Jasy. Tak, my jsme slíbili divákům, že se budeme bavit právě o tomto plemenu. A tak by na úvod bylo dobré ho nějak stručně představit a charakterizovat. No tak mohli bychom začít tím, že vlastně je to dovoz z Urugvaje, kde to plemeno vzniklo asi tak, že portugalští a španělští dobyvatelé tam přivezli při z Evropy, kteří se začali křížit, až vykřížili vlastně tady to plemeno, které tam načas zdivočelo. Mělo jednu chvíli na mále, protože začalo vlastně lovit zvířata domácí a místní ho chtěli vybít. A taky se to stalo, že hodně psů vlastně vybili, ale několik se jich zachránilo, uteklo do hor a tam přečkali. A časem ty rančeři zjistili vlastně, že to není tak špatné plemeno, že je výborné na hlídání a vlastně na dobytek taky, jo, že jim hlídalo dobytek a ty ranče. Takže přestali ty plemena křížit s druhými psami, začali křížit jenom mezi sebou a to plemeno zůstalo tak, jak ho vidíte dodnes. Mm-hmm. Známe tedy historii urugvajského Cimarrona. Jaká je historie vaše, co se týká chování právě tohoto plemena? Vy jste také vyjeli do Urugvaje, tam jste tohle pejska viděli a řekli jste si, toho chci mít tady u nás doma v Česku. Jak jste se k němu vlastně dostali vy? No, tak jednoduché to nebylo. My jsme v roce 2006, když vlastně poprvé byl oficiálně publikovaný standard tady toho plemene, tak vyšlo tady v Pes přítel člověka článek s fotkama, který se teda nás to strašně zaujalo, takže jsme si řekli, že jednou ho přivezeme toho psa a začali jsme kolem toho tak nějak běhat, ale protože vlastně tady o tom nikdo nic nevěděl, nikdo ho tady neměl, takže nám nezbylo nic jiného, než se obrátit na známého v Jižní Americe, protože vlastně nikde jinde mimo Jižní Ameriku v té době ještě nebyli a požádali jsme ho vlastně o pomoc při hledání nějakého chovatele. No a našel nám tam teda nejlepšího chovatele tady toho plemene v Urugvaji, který nám pomohl vybrat vlastně tu první fenu. Jenomže s dovozem jsem do České republiky, protože je to brané jako země třetího světa, tak to bylo hodně těžké, protože jednak veterinární podmínky a jednak Urugvajci vůbec jako nějak nemají zájem vyvážet tady to plemeno vůbec mimo Jižní Ameriku, ne, tak ještě do Evropy. No ale nakonec teda to dopadlo dobře a vlastně první fenu, kterou jsme si přivezli, měla teda už rok. Mm-hmm. A
pak už to bylo jednodušší ta cesta, no, prostě pro nás, protože už přece jenom věděli, s kým spolupracujou, tak už byli takový sdílnější. A hlavně jsme se vlastně už s tím chovatelem seznámili osobně, protože on za námi přiletěl na světovou výstavu do Bratislavy, která se konala minulý podzim tady vlastně ve slovenské Bratislavě. Takže jsme ho poznali osobně, takže zase to už úplně něčem jiném. Jsme pozvaní do Uruguaye, takže koncem léta plánujeme, že se vlastně přesvědčím, odkud to plemeno vlastně pochází a zjistíme mnohem víc informací a možná si dovezme dalšího jedince. Tak vy jste chovatelé uruguajského Cimarrona, ale jedna fena na chov asi nestačí, ještě k tomu potřeba pes. Jak jste potom postupovali a máte vlastně už za sebou nějaké chovatelské úspěchy? No vlastně máme zatím dvě feny a jednoho psa, kteří jsou vlastně ve stáří. Nejstarší fenka, která byla první, má vlastně teď 2 roky. A tato fenka plus ještě ten vlastně pes nám dojeli, jak je to dlouho? Loni v létě. Takže zatím, aby jsme uchovnili v České republice, musíme absolvovat nějaké výstavy plus zdravotní testy a teprve potom můžou být připuštěni, což plánujeme vlastně, že nastane asi letos na podzim, že budeme všechno splněné k prvnímu odchovu vlastně. Jaký je zájem ze strany ostatních vystavovatelů nebo i lidí, kteří se třeba přijdou podívat na výstavu o toto plemeno? Jak na výstavě, tak i přes webové stránky máme zaplacenou službu, že vlastně zjistíme nejenom počet lidí, kteří se dívali na stránky, ale i odkud, z jakého státu, města. Máme tam vlastně kontakty z celého světa. Co se týká některých exotických zemí, máme kontakty přes e-mail, že by měli zájem o toto plemeno, plus samozřejmě všechny evropské státy. Takže bych řekl, že je to novinka a lidé vlastně se teprve to plemeno poznávají, tak můžeme vlastně být rádi, že takové pořady, jak máte vy, že nás vlastně zviditelní mnohem více, ale je první zájem o to, jakože byl celkem velký na výstavách. Dá se tedy říci, že jste v Česku první právě s tímto plemenem? My jsme v celé Evropě dokonce vlastně pouze dva. Je ještě paní ve Švédsku, to je taky už v dnešní době naše kamarádka Jessica Snaka, která má ovšem má 2 jedince, má fenku psa, má je kupírované, takže vlastně ona může objíždět výstavy jenom v několika státech, takže ona se soustředí na ty severské země a my vlastně máme zbytek Evropy. No, mě by zajímalo určitě i naše diváky to, co na to takový uruguajský pejsek říká, když tady u nás je 20 stupňů pod nulou a napadne metr sněhu. Máme ho tady, zimu přežil. Byl venku, a máme venkovní kopce, máme zateplené boudy a neměli sebemenší problém s tím. Naopak bych řekl, že si sněhu užívali. Jo. Mm-hmm. Právě díky tomu, jsme je přivezli už v létě, tak měli dostatek času se aklimatizovat, přesrstit, jakože všechno v pohodě, bez nějakých větších problémů. My jsme si tady v úvodu zmínili, že je to pes, který je ideální jako hlídací, ale jaké další má z pohledu chovatelů vlastnosti? Teď to beru ne tak, co se dá dočíst třeba v odborné literatuře, ale co jste vy stačili za tu dobu, co se tomuto plemenu věnujete, vypozorovat sami? Tak hlavně jsou výborní k dětem. Strašně, strašně hodní, tolerantní. My na to, že jsme si přivezli tu první fenu už roční a sami máme 3 děti, tak jsme se celkem báli, jako co na to vůbec řekne, aby teda jim nějak neublížila. A jako musím říct, že vůbec ne. Naopak děti mají fakt rádi. A říkám, i když prostě byla dospělá fena a i když jsou to cizí děti, tak jako není problém. No a jinak výborní hlídači, no. Na oni svoje území si teda brání pekelně, tam když někdo stoupí, kdo nemá a my tam nejsme, tak mu to dá hned najevo. Tam já osobně bych tam nešel, pokud bych ty psi neznal. Ale pokud přijdete už s náma, tak okamžitě změní a můžete si ho hladit, tak jak jste tady vy viděli, to byste si nepohladili u nás na zahradě, pokud byste přišli bez nás. Oni jsou hodně teritoriální. Oni prostě svoje území brání do krve, ale normálně mezi lidma se chovají perfektně na výstavách, takže jak dobře jsou zvládnutelní? Je potřeba s takovým psem potom chodit následně na cvičák a věnovat mu nějakou zvláštní péči? Určitě, určitě. Tak jak každému psovi by se člověk měl věnovat. Jsou hodně temperamentní, živí, takže čím více pohybu a čím více nějakých úkolů, tím více toho psa zaměstná a tím je to lepší. Co taková sasy ráda žere? Všechno. Jako granule samozřejmě, no. My krmíme teda granulema, protože jednak už při tom množství psů je to i pro nás jakože lepší. Navíc ta strava granulovaná už je dneska jako vyvážená, takže plus kloubní výživy a takové doplňky, minerály a vitamíny, ale víceméně takových psy by se neměli ani krmit nějakýma zbytkama z obědu. Takže lidí, uruguajské stejky si můžeme nechat na to vysávat. Si nechám já. Tak, kdybychom chtěli štěňátko,
Mohli bychom se obrátit přímo na vás a musíme projít nějakým vstupním pohovorem, nějakým přijímacím řízením, abychom to štěňátko nakonec dostali k sobě. Je to těžké získat si Marona? Určitě nedáme štěně někomu jenom, že přijde a hodí peníze na stůl. My právě tady začínáme, chtěli bychom, aby se dostali do dobrých rukou, které budou dál to plemeno reprezentovat po celé Evropě, a ne, že se ho koupí třeba někdo na psí zápasy nebo něco. Mm-hmm. Takže pokud budeme moci vlastně vypozorovat od toho člověka, tak určitě se budeme dívat, kam to štěně díváme, a chtěli bychom zůstat v kontaktu s tím člověkem i do budoucna, i třeba ho potkávat na těch výstavách. Ale není to podmínka, pokud chcete domácího mazlíčka, kterého váš soused nemá, tak klidně prodáme i vám, pokud jste dobrý člověk. No a na to se samozřejmě váže jedna důležitá otázka. Kolik, pravda, si musím nachystat, pokud budu chtít takové milé štěňátko? No to je zapeklitá otázka, ale my vám ještě přesnou cenu neřekneme, protože pořád sami nevíme, ale jsme v kontaktu s lidmi, kteří sem přivezli malopočetná plemena. Vy už jste naznačili během toho našeho povídání a vlastně jste to řekli na rovinu, že tenhle pejsek potřebuje pohyb, potřebuje prostor, je to výborný hlídač. Pokud by si ho chtěl pořídit někdo do malého panelákového bytu, dá se tam ten Cimarron nějakým způsobem dobře vychovat, nebo skutečně potřebuje ten výběh a proběhnout se? Pokud ta osoba bude chodit často na procházky, bude ho zaměstnávat přes den, tak určitě ano, ale není to o tom, že psa zavřete v 6 ráno doma a v 9 nebo v 8 přijdete z práce a pustíte ho 20 minut před dům. No. Mm-hmm. Takže časté procházky a venčení, pokud ho někdo chce mít. A o víkendech třeba výlety na kole, to mají rádi běhat a takhle. Kolik zhruba malých Cimarronků bývá ve vrhu? No, průměrově oni píší, že tak 9, může být i 9, 10, 11, ale co my jsme vypozorovali, tak mají 6 až 8 štěňátek. 6 až 8 štěňátek, ano. Mm-hmm. A kdybychom se s tímto Cimarronkem chtěli seznámit a s jeho vlastnostmi, jaké má vůbec, jak se chová, kam se máme obrátit, pokud chceme kontaktovat přímo vás? Máme své webové stránky, budeme moc rádi, pokud se na nás podíváte, máme tam kontakty telefonní, takže takový první kontakt bychom viděli přes e-mail s tím, že si potom samozřejmě můžeme zavolat a rozebrat cokoliv. A kdybychom vás chtěli potkat na nějaké zajímavé výstavě psů, kam bychom měli jet? Teď jsme byli v Ostravě v neděli a příští výstava je v Praze 2. května. Takže tam bychom vás taky mohli potkat. Jasy má takové velmi charakteristické zvláštní zabarvení. Existuje tento pejsek ještě v jiných barevných mutacích? Existuje ještě v mléčné, v takové pískové barvě. Všechny odstíny žíhané a můžou mít tmavou masku, nemusí mít tmavou masku. Neměli by mít nějak moc bílých znaků. Je tolerovaný bílý znak na spodních, vlastně na spodních částech končetin, na předhrudí a pod čelistí. Jinak jako veškeré jiné zbarvení je nepřípustné. Tak já si myslím, že o urugvajském Cimarronovi jsme si řekli snad úplně všechno. Není nic, na co bychom zapomněli. Teď už skutečně záleží jenom na vás. Zdali se vám tohle plemeno líbí a zdali byste k němu našli lásku, jako třeba k českému voříškovi. Přesně tak. My děkujeme za návštěvu ve studiu nejen vám dvěma, ale i asi, že to s námi tak úžasně vydržela. Děkujeme. Já myslím, že to je pro ně nejlepší reklamou, protože se chovala skutečně vzorně a ukázkově. Tak za to jí moc děkuju. No a vám dvěma přeju, aby se vám chov úspěšně rozmnožoval a abyste měli mnoho spokojených nových majitelů svých štěňátek. Děkujeme za návštěvu ve studiu. Naschledanou. No a když už jsme na konci našeho povídání zmínili výstavy psí, tak by bylo dobré připomenout, že nejen výstavy psí jsou k mání v Brně.